sklízíte, jo? Jo, sklízíme. Co je? Oni sklízeli naše víno. Cože? Tohle je přece dědova vinice! Co? Ty vole! Oni obrali v obě řady! Cože? Ale co s tím chceš dělat? Já proti zlodějům nic nemám, ale když někdo šáhne na náš majetek, tak se neznám. Počkej, teď s tím neumíš. Vem si taky něco, jdem na ně. Musíme jít se světem, sledovat nové trendy. Tak Honzíku, pojď sem. A teď si na ten míček napíšeš nějaké přání, jo? Dědo, já chci domů. A dědovi se neodmluvá. Napiš to přání, ale tak, abych to neviděl. Pojď. Tak, pokrč kolena, narovnej se, nohy trochu od sebe a hlavně nekoukej na ten míček, kam letí, jinak ho netrefíš. No, myslím, že letos bude dobrý rok. Nech to bejt! Mám zbraň! Stůj! Vrať to! Hodníš zajíca, tak to musíš doprava, potom rovně a po schodech dole. Což tady to je.